Idem ďalšie videa, dnešným videu bude Prišiel mne balík díku Fisher Penders a on je svíti. Počkej, to je. Ten by měl i hrát, protože tady má ten zvuk. Ale nevíme, jak my tomu nerozumíme. I tak napište do komentářů, jak se to dělá, jo. Protože tady, jak tady máte něco a nevím, co tam patří, jestli... to nevím, opravdu. Ale takový vysypides. Jo, a je to stále hezké, když si to natočíte, tak máte jako to sídlo. Tak jo, já mu počkejte vám to ještě. No, takovýhle. Fisher Penders. Děkuji, doufám, že vám to líbilo, tady like, odběr, tak jo, mějte se hezky, pa pa.